Lízo, nikoho tvoje pískaň nezajímá. Cože? Jsi ale zlej. Co? Marč, vlez mi pivo. Já mám Maggie, homie. Marte, no tak. Pivo mi dones. Ježiš, přepněte to na nějakou geografii a ne takové kraviny. Lízo! Kdo se na to má koukat? Teď jdem v ten nejlepší čas, kdy to nemůžu přepnout. Není, musíme tam dát něco inteligentního.